Zdravím všechny pasený, který si děláme na kanál, zdraví vás Fimlar u další epizody naší Skyrimové série, se kterou se tady peru za zloděje samozřejmě. Mám tady svůj vlastní baráček, baráček, ty máme rádi. A už na konce se mi povedlo si namodifikovat klávesy, že to funguje, je to v tom kvéčku, děkuju všem, co se na tom podíleli. Výborně, pomohlo mi to, jsem moc rád, děkuji, podívejte se, takhle dvojka, takhle jednička, dvojka a trojka, elektvar to nebudu používat. Tak, výborně, tak já se podívám, co máme za questy. Vytěsti Arigotův trezor a vytěsti tři úly, jo, podpal, jasně, to mám to kouzlo, myslím, jo, ale já už jsem se tam, ne, jo, už jsem se i vysypal, koukám. To znamená, že já jsem odsud. Chci dostat pryč. Kryftenu, jo, mám jít sem, usedlo z zlatice, jo. Dobrý, takže možná dvrz. Kosmí značka. Tu můžu odstranit, a chci kryftenským stájím. Ují. Meče můžeš vyhnout rychleji než sekerou a sekera se rychleji než palcátem. No, jasně, odvíjí se podle toho jich rádej damage, kterou můžou dát. Tak, teď se vrhneme teda na quest samozřejmě pro cech zlodějů. A samozřejmě potom si najdeme bratrstvo, temné bratrstvo, kde budeme všechny zabíjet. Samozřejmě cech zlodějů teď dělám, protože přece jenom jsem se snažím být spíš zloděj než vrah. Vrah budu až pak. Načítá se to strašně dlouho teda. No tak nechtěla se úplně nová mapa v podstatě. Tak, dobrý. No. Já nevím proč, já mám takový pocit, že budu bojovat. Wow. Tak, líde kucí. Ou, ty máš život. To prčic. Plus drak, dobře? Super, zabije. Zabij je. Buď hodnej. Hodnej dráček. No tak. Proč mě nenechají na pokoji? Tady drak, sakra. Jdu po mně, ty hlupci. No, stráž, zhyň, draku, ale aby pomohli mě, to ne. Tam je draka, já musím zabíjet tyhle ty blbce, sakra! Au. Opijem se. Tam se k ním tam takhle přifařím. Zabili draka. Je bezva. Skvěle, proč ne? A jdu pryč. Tak vlastně tě mám kusroda. Ne, proč? Tak jo. Ači je, zatkněte. Au. Mě zabijou. Ne! Nechce! Napiju se a zdrhám, snad mi to pomůže. Zkusím vyzdrhat, pak se nechám... Jau, hajzle. Co do mě vůbec šípaříš? Co to dělá? Tamhle je nějaký sobolos. Dobrý, takže to se mi úplně nepovedlo. Hehehe. A mě bezvá, takže jako srap jsem vyzdrhal. Super. Teď se mi plížení docela vyplatilo, dobrý. Tak, to bychom měli. No. Pěkný, tak draka jsme, já jsem teda vůbec ho nezabil. On se sám z ničeho nic objevil, a tamhle to vypadá, že je ten pobuda. Já ho zkusím trefit, šmejda.
Já ho musím zabít. To není možný. Ne, ne, plus pavouci, no tak to je. Musím jde stát jenom mě. O, teď mám jiný problém. Mám pavouky. Výborně. Přijít sem byla velká chyba, no neříkej. Nech mě bej. Dobrý, to sežer. Sežertal. Au. Napiš se. Dobře. To jsem nedal. Dobře. Smrt. Přemýšlím, jaký to má vůbec dopad. Protože jsem ve Skyrimu všeobecně takhle nikdy moc neumíral. Prostě přemýšlím, já když jsem chcípnul, tak jsem to vždycky vypnul. Takže uvidíme, co se teď stane. To prkvančic, ale to je možný. Dobře. Teď by mě zajímalo, jestli třeba mám ty věci, nebo ne, to je loot asi. Jo, to je loot, protože mám stejný zatížení jako před drakem. Dobře, tak jo, takže v podstatě se nic moc tak nestalo, jenom jsem lama. Dobře, mám radost, do prčic, ale... Ale ke stájím stejně půjdu, protože tam je drak. Který teda, toho by jsem chtěl aspoň se do ní, aspoň jednou si střelit. Protože teď jsem to fakt nestihl. Ne, je, no, dobře. Dobrý, tak budete to muset přežít. Byl tam to strašně moc. Mně zabil pavouk. Protože jsem neměl, no jo, doufám, že mám lektvary. Mám jenom tři, nějaký silnější, že jo. Jsem si měl jít koupit. No, samozřejmě asi dlouhý loading. Ne. Nebuďte blbí. Tak, pojď dráčku. Tak jo, já budu v ukrytu. Aha. Oni jdou furt za mnou. Kde je? Už? Tam a asi se mu netrefil. Ale už klesá. To je strašně daleko. To nemůžu v životě trefit. Jako já se přiznám, že by mě zajímalo. Kde je zas? Tamhle. Tamhle jsou ty šmejdi. Z těch já moc radost nemám. Jsou docela solidně, jsou docela dobrý. Ale... Určitě bylo, že mi tam do toho spadnul drak. Takže já je nechám, zkusím je nechat projít. A uvidíme holt, no. Tady je šikulínek. Uvidíme, jestli když jsem takhle fukrtu, jestli mě vidějí, protože jinak... Je to dost blbý, jestli jo. Tak já bych je mohl zkusit ale zabít zase na druhou stranu. Ne, na očích, to je špatně. To je dobrý.
Mám slušný úkryt, evidentně. Tohle je taky on, že jo? Aha, já jsem ale hajzl, protože jsem tady. Dobře, však zloděj. Ještě, že neumíš skákat. Ještě, že si lama. Já tě ušípnu. Mnohem lepší než předtím. Tebe já neporazím, no to ne, kamaráde. Všecko si vezmu. Všecko se dá prodat. Smlouvička. Můžeme se podívat. Sviteček. Ne, písemnostka. Smlouvička. Mojera. Spoly dané množství. Očekám, že se postaráš o můj požadavek a dáš tomu zloději jménem Fimlar Lekci. Jemu nemusí zemřít. Spíš on nemusí zemřít. Ale jestli to budeš prodat za nutné, nic proti tomu namítat nebudu. To je potvora. Mojera, jo. Dobře, budu si tě pamatovat. Tak, dobře. S těma jsme si poradili. Dobrý, na podruhý, ale poradili. S trošku hajzlovinou. A tam je ten drak. To bych chtěl teď zabít. Dobrý, tak já rychle půjdu sem takhle. Uvidíme, jestli zase spadne sem, nebo nějak. Něco, co? Je ten šmejt. Oni ani čuměj. No, budu dělat, že nic. Můžu se odlít. Můžu asi zase odlít, protože jinak... Dobrý, tak drak odlít. Bohužel. Předtím byl mrtev, ale... Po budové mě a ledovcový pavouce mě zabili, takže... Mizím, zachceneme zbraně hezky a jdeme tam. Jdeme do riftnu. Tak. No. Dobře, jsem strašná hlava. Jak vůbec já tohle můžu? Ne. Ach jo, jsem zklamán. Sám jsem se zklamal. No, každopádně určitě s tím neudělám. Nějak jsme to teda... doproklepli. Vím, že zabití tady není už takový průšvih, už to tak řeknu. Tak, dobrý. To znamená, že já bych stejně kolik vůbec je hodin, to tady nějaký OTP je čekání, ne to. To. Je dobrý, to je 10 večer. Pokud jo, tak to já v tom případě mizím na tu, na ten quest. Pustně. A ten questík. Ještě musím najít teda cestu kudy. Ah, tady. Tady je brána. Co drakorožený? No to jsem nestihl zkrátka. Jde kdykoliv mění, dokonce i uprostřed bitvy. Ne, to nebudu dělat. To mi přijde blbý. Ta normální obtížnost je tak akorátní. Předměty můžeš bezpečně skladovat v jakékoliv uložiště ve svém domě. Pokud jsi všechny zaskováš do úložiště mimo svůj domov, může se ti stát, že to tam pak nebude. Tak, to je tady, že jo? Jo, tak to vezmu ještě po břehu. Kolik mám vůbec šípů? Men. Zbraň. Šíp železným, ocelovým, jo, takže v pohodě. Mám dost čípů, když tak, než se nahradí pak. Tak, super. Ne, už zase. Já na ten telefon skákám, vždycky se povedu. Tak, dobrý, už stichnul. Tak, co to tamhle máme? Tak, tamhle mám šipku, že tam mám jít. Zjevně. Uvidíme, jestli se tam dá dostat tudy.
Potřebuju klíč. Takže nic, takže to budu muset vzít okolo. Nějak, ale tady to je vypadá, že to je nějaký neprostupný. To je, co by musí. Tak obědu. Obejdu a uvidíme, jestli tady je nějaký kořen. A tady vypadá, že už je to dobrý. Já se schovám. A tohle se vyskáká. Tohle se vyskákat dalo. Tak a zapalovat budu zjevně magií, protože nic nemám. Ale to je tohle. Tak. Pomeny. Kolik těch úlů, že musím zničit, jenom bych rychle vyzdrhal. Podpal 3 včelí úl. 3. Výborně. Takhle sem. Ne, já jsem se skoval až moc. Tak, dobrý. Nechci magii, chci se klasiku. Lučík. Tak, nesmím nikoho zabít. Jasně. Takže, tady ta cesta už nepřipadá v úvahu. Příkořen to nic. Co tady? A tady se dá nějaký nahoru. Jo, haha. Se dá jít. Stoky. Výborně. Takže lezu tam. Zlatické. To je ono. Tak. A tady musím být dost potichu zjevně. A? Kolčavák. Ticho. Kolčovák jeden. Stříbrný pistol s granátem? Jo, vezmu se ho, proč ne? To si rád vezmu. Je tady něco? Ocas kolčovák. Já jsem si to vzal. Jsem úplně nemusel, ale dobře. A pozor, tady je past. Dobře. Zkusíme to přeskočit. Blbost. Přeměň si zbraň, přeměň si zbraň. Ne. Aha, já jsem se tady odkli. Aha, jsem si to krásně kliknul, co? Pane jo, já jsem ale šikulka. No a já bych prosil ten druhý meč do ruky, děkuji. No a ty bych prosil ten druhý. To je tak blbý. Tak blbý tohle. To je tak blbý. Tak strašně špatný to je. Výborně. Takže musíme inventář, že jo. A zbraně. Lepší a lepší. No. Nebo zkusím tam dát do oblíbených. Uj, tenhle, ale pochybuju o tom. Tak a teď se uvidí, jestli tam jsou. Aha. To je tak blbý. To je tak strašně blbý, to je tak pitomý. Proč? Ale vidíte, teď jsi mi zase dal dohromady. Ježišmarja, že já vůbec něco s tím také dělám. A jsou tady jenom takhle, no, dobrý. Pohodě. Prdíme to. Takže na tu pas jsem nepřeskočil. A tady to něco zabilo. Dveře, ale nic tam zjevně není, takže jdeme jen šparáko. Aha, tady na kterou zkusím sem. Jo, je to lepší a zkusíme mít. Já jsem měl víc. Ne, mít bylo dobře. No, to zavřu. Čekám se tohle. Jo, to je jenom texturka. Tak, co máme tohle? Učedník. Dobře, na učedníka se zlomím v pohodě šperhák, že jo, to je caj. Takže to lepší. To je ten harmonie nebo
nestvůry do úrovně 12 nebudou bojovat. Dobrý, zlatý prsten beru. Chlast, to nechci, ale tady je. Návod, jak být lepším chlodějem. Kapsářství. Co je tohle? Tak jdeme dál. Kolčovák. Jonk. Prásk. Ještě je tady něco. Lomeno někdo. Kolčavka. Vyšla z druhé strany. Vidím tě, ne. Tě vidím prostě. Tak. No co s něco železný. Jinak, vy se možná divíte, já už jsem to říkal, že pak budu dělat taky samozřejmě to temný bratrstvo, nebo tak nějak, jak se to jmenuje. A dělám to teďkon proto tenhle ten sex zlodějů dřív, než to temný bratrstvo, protože tady se pořádně, tak řekl, naskilluju. Budu dávat lepší rány, budu mít lepší buffy a podobně. Takže já mám jí teď sem, jo. Dobře, to je Skyrim. Tak jo. To nevím, kde vylezu teda vůbec. Aha, to jsem se nedostal moc daleko. Tak, mám jít sem, jo. Expert. Cože? Expert, ty kráso. No, tak dobře. On bude zrané. Ne. Dobrý, super zlomení. A hele, podívejte se. A ne, musíme trošku doleva, ještě, to je moc. Dobře, no podle mě, jo. Ještě trošku, to je moc, prostě si myslím. Ne, vidíte to. Ne, nemusíš tam hned, musí. Musel tam hned vlíz, takže uvidíme. Tohle hodně smrdí, ha. Tam někdo je. To dost smrdí. Tohle hodně smrdí. Já vím, že tohle možná zkazím. Ale nikdy člověk neví. Tři, jo. Nedělejte si prču. Ajaj. Kudy jdeš, dětku? Že by dědek nikudy nešel? Nikdo? No, fakt tady nic není. No víc, stáhneme na to. Pojď. Aha, zkusím trošku. Jo. Super, tam vlezu. Tak tady je stolek. Je v něm nic moc zajímavého. Píš nic než nic moc. Tady, ale počkat, tady mám ještě nějaký jiný questík. Moment, já jdu dolů už rovnou na inventář. Jo. Volitelné, získej klíč k Aringotově trezoru. Ale to je volitelné, to by mohlo být dobrý. Ještě. Já se tam ještě podívám. Je to sice volitelný, ale... Když už to má být... Nevidím ho. Nevidím. Stále ho nevidím. Vyčkávám. Nic. Jo, dobrý. Dobrý, super. Druhé patro usedlosti.
Doufám, že se mi to takhle hned ukládá, ty jo, protože já nechci ukládat, normálně, tady je to pěkný. Tak. Bezva. Aha. Tady něco je, železný boty. To nechci, česnek. Taky ne. Dobrý, mám tady knížku. A je to prd, dobře. Flétna. Vezmu si to. O, tak jsou otevřený dveře. Koukneme do skříně, boty. Sedí nad vínem. Šikovnej kluk. Co tak dá? Dobrý. Bezva, super, tady. Nic. Nic, dobrý. Ha, pozor. Zlato. A bezva, tady musíme potichouku. Potichu. Jo, to je správný, tak. Ne, to je špatně, na tuto stranu, jo, to už by mohlo být dobrý. Ne, ještě trošku, tak. Ne, ještě jo, neblází. Tak. Dobrý, nevšim si. Volně. Vřít. Fuf, tak co tady máme, prohlada tornu. Lektvar, tanec ohněm, nevím co to je, nechci to, je to knížka. No, je to knížka, horníčko, nic, krumpáč. Ne. Moment, ale on tam je. Já jsem v ukrytu, on to má u sebe zjevně. Hm. 62% orkský šíp, co to máš jenom u sebe? Hm. Takže to dlouhujeme jednoduše. To uložím. A vozíte. Ale vlastně, tak sem do auta to dám. Tak, vybrat kapsu a trezor. Výborně. Skáno, mě zajímavý, že se jinak neměl. Tu, tamhle je truhla, ale ještě. Prdíme na to, že se na očích. Auč. On se tam ten zimní nic nedělá, se s ním zkouším pak promluvit. To bude. Ne, na druhou stranu teda. Ne! Prčic. No, takhle to má být. Zlato. Vzhledem k tomu, že on nic nedělá, tak je socha včelí královny. O? Aha. Dobře. To beru. Měšec vezmu? Dobře. Tak dobrý. On tam ten byl nějaký teda skrčený. To mě nevá. To potřebuje jak chce, když mě nenabonzuje. Tady zavří, no. Jsem zavřel. Co jo? To je dobrý, tak teď už se dostat jenom dolů. Zas. Výborně, a myslím si, že tohle bylo dobrý, až na to, že mě viděl tam ten, to je nějaká jiná, fuj. Ta stála 20, a je stála jenom 5. Tak výborně. To ty, jdeš nebo nejdeš, nejdeš, dobrý? Ale my jdeme. Výborně. Super. Plát. Tak, jsme dole. Tam jsou nějaký páprdi. Tam jsou nějaký fakt šmejdi. Budu se povídat? Budem stojit, sedí a čuměj. Dobrý?
To je dvoje cesta. Tamhle. Fujíky, tady jsou nějaký soby. Ne, už mě jenom. Co se pak dá dělat? Zbroje. Ty hlavy tady naskládaný. Tak, co tady? Tady máme nějakou skříň krásnou. Co je tohle? Ale já nemám nikoho zabíjet, takže... Tohle bude zajímavý. Tohle bude hodně zajímavý. Zkusím dostat nějak. Třeba tím, že tam trefím šíp. Jo. To nezjistíš, kámo. Takhle se to dělá, takhle to dělají profíci. To si píš. A, no už jsme dobře, jo, jsme. Tak v truhle máme zlato. Trezor otevřený, kupní smlouva a zlato. Výborně. Dobře. Zase stoky? Počkej, tam jsem byl, takže se tam dalo dostat ty nudy. Tam se jako dostalo, tam se dalo jít jen nudy. Ale... Tohle je... Prosoku, takže já musím tady, musím tady dolů spadnout. Tak to v tom případě jo, když musím spadnout, tak jsem se tam dostat nemohl. Dobrý. Výborně. Super. Tak, vzhledem k tomu, že mě nikdo nepronásleduje, tak já se můžu vrátit takhle do Rift. No. Ne, jsou na blízko mě přátelé. Dobře, já se zkusím trošku dostat dál. Než tamhle už tady v ten je, jako jo, ale... No, zaplavem si tam. Splnili jsme úkol. Výborně, výborně. Mám rád, když se plní úkoly. A ještě máme plus. K tomu, k té sošce, nebo co jsme to našli, tu sošku včelí královny. Dobře, tak tady ne. No co tady vůbec ní? Tady se dá. Tady se dá. Tady se dá vylézt, to už se nemusíme krýt, tu jsme všechno ukradli. Aha, dobře. Tady si palice tam nechám. Si odnej. Já jdeme do Riftnu. Teď tě na meč prdím. Tak, výborně, výborně. Jeden fail toho draka zatím. To mě strašně štve. No, už si mě nic nenadělám. Každopádně, myslím si, že... Tenhle ten úkol jsem zvládnul dobře. Tento se mě povedl. Dokonce mě nikdo ani... nechtěl zabít. Jenom tam ten čuměl, co jsem tam střelil za ten šíp, ty jo. Což jsem udělal moc hezky, teda jako. Jo, takže. Co tady to? Jo, to je kovárna, tam se určitě taky někdy budu podívat. Tak, teď je to tudy dolů. Krysí díra, ale on je brinjol zjevně. Někde jinde. Ukaž mapu. Aha. Dobře, tak já zkusím jít teda podle mapy.
Německa. Ne, nezavírá se to. Já bych musel zavřít, no to zavřu. Dobrý, super. Tak jsme našli jinou cestu. Ne, přes toky, nemusíme smrdět. Narvar, Brynjolfe! Word on the street is Golden Glow's been hit. Good job, lad. To jsem nebyl já. Jo. Ano, a tady je to, co bylo v pokladnici. Take a look at what you found. Arengard sold Golden Glow? What's that idiot thinking? He has no idea the extent of Maven's fury when she's been cut out of a deal. But I'm certain he'll find out. If only the parchment had the buyer's name instead of this odd symbol. Any idea what that might be? Blast. Well, I'll check my sources and speak to Mercer. But for now, you're off to speak to Maven Blackbriar. She asked for you by name. No. Nothing like that. You're calling on her for business. Ne, dobře, co bude. That's between you and Maven, and I prefer to keep it that way. Don't worry about it. Maven's business dealings usually involve quite a bit of gold for her people. Dobře. Of course, your pay. You're smart as a whip, lad. Keep doing right by us, and there's plenty more where that came from. Já jsem všechno zvládnul krásně. Sto. Sto? Ty jen sto, jo. Jsi ani z prču, ne, ale... Kam ty jdeš? Stejně trošku porozumím. Nejdu, he, tady mám nějaký stoky. Truhly. Uvidíme. Tak takhle ne. A tady už je to dobrý. A ještě velkus. A je to. Výborně. To je učedník, to už je lepší trošku. To je furt málo. Takže takhle. A ještě. To je moc už. Ne, dobrý. Zlato. Je super. Mistr. No prčic. Ouch. Ne, tak zkusíme na druhou stranu v tom případě. A? Ne! Poprčit. Ne, musím pomalu, pomalu, Fime, nespěchej, času spousty. To je moc už zas. Že by, ne! Dobře. Takže takhle jsem to měl předtím, zkusíme tak... Ne, neměl, jo? No kecej! Sakryš. Jako až takhle? Ještě takhle skovám tu bílou tečku. To je možné. No, zkusím ještě ujednit. Ne, hehe. Dobrý, já už vím přibližně, kde to je. Takže takhle skovám bílou tečku, ještě kousíček a to už je moc. Ještě, ne, to je moc, už to jsem dvakrát pohnul, nebo, jo, mistr. Tudu, Vyšší manu o 40 bodů, to už nechci. U pomocníka, vyvolá pomocníka na místě, na které si se to ukazuje. Vezmu si to, my jsme měli level, že jo? A chci zdraví. Výborně. Takže, se podíváme, co tady máme všecko, kovářství, nic, těžká zbroj, ne? Jednoruční boj. Lukostřelba, pozor, my už tady máme ten orlý zrak. Když si netlačí oproti cíl, si přiblížíš, no stejně to musím mít, jako. A, dobře, já si to půjčím, tohle, jestli to dovolíte. Dobrý. To se mi povedlo krásně. Plížení. To stejně tady nemůžu nic, to už mám. To už mám a ty potřebuji mít 40, což je dobrý. Dobrý. Tak výborně. Adept. Tady další truhlu. Trošku musíme být lepší v tom vyháčkovávání.
Aha, ne moc, málo, málo to bylo. To už zase moc. Tak, to je moc, to už vidím, takhle. Haha. To jsou cheaty tohleto. Expert, tak jdeme na experta. A proč je to trpasličí truhle? A? Musíme níž? Jo, níž byla dobrá volba, ale je to moc málo nízko ještě. Takže takhle. Ještě vejš zkusím. Tak zkusíme ještě níž. To je lepší možná, takhle to bude úplně špatně už ale. Stejně to šperháky, ale to nevadí, můžu si je tady pak koupit. To je málo. A? To je ono. Burně. Malý dvamerský. Prostě jim. Nechci to. Ještě. Ještě mi dejte druhly. Jsou všechny už otevřený, sakra. Ahoj. Čau. Máme mě chce vidět, jasně. Jasně, tady máme alchymistickou laboratoř, tady mám speed hrin. Co máme dát? A, knížka to byla, nebo se mi to zdá? A. Poprčit to není nic. Chceš mě to něco naučit? Jo, pardon, jsem to nestihl vůbec nic říct, ale se trošičku zakašlal. Nebo zakašlal. To ne, ale potřeboval jsem si pšknout. Cechovní truhla. Já mám rád cechovní truhly, jsou všech, že jo? Tak, co tady je? Šíp, nápoj dýchání, zlato, šperhák, med, dobina. Co tady máme? Další truhlu. Hned horč, šperhák, med, dobina. Okradu tě. Šíp, jed. Tady je medovina, medovina, medovina. Dobrý. Truhla. Zlato, šperhák, šípy. Co tady? Nic, tady jsou, to jsou ale zbraně. Jo, tam chci. Potřebuju klíč. Puh, a! Ne, nebudu nic tím. Čet, já mě jenom čutnou. Aha, můžeš mi vycvičit lukostřelby? Lukostřelba mám 31. Jedna neuškodí. To je obchodní kniha, spojení nějakých společností, papír, brkvín, jo, tak mi se nahoru co tohle. Se s nebo poprosím tě, ty děláš, že máš práci, ale čumíš do knížky, jenom a čteš si nějakou povídku určitě. Tak dobrý, takže se jdem prodat. Paní prodavačce, překupnici, já už nevím, jak se jmenuje, ale to nevadí. Tak. Dobrý, jsme tu, jo. Je tady v obchodně? Je, tady, ta nesklame. Ahoj. Delvin nebo Vexe, se zajímá výcvik, jasně. No, ukaž prodej, máš tisícovku, to bude pěkný, to bude. Hul pomocníka. Vyvolá pomocníka, jo. Vím, proč to je, nechci to. Orkská bojová sekera. Orkský luk, je dobrý. Husí kůže, mrazem. Asi s tím nebudu bojovat. 10 zranění bleskem, manu. Dobrý, nekupuju to, ne, dobrý. Boty, nordský ocelový rukavice, scháno, ocelová zbroj mám 3x. No, dobře. Jsem trošku nezvlád. A nemám moc penízků. To by si něco mohl chtít, viď? Velký chlapáku. Jo, ne, velký, vekel chlapák, ne velký chlapák. Tak, medovina. Ty to všechno nemáš, ale já jsem chtěl dávat enter. Cleanse a teď ještě ti dám tohle, tohle. A i zlatopalcovou. Zabírá to místo. Dobrý, tak jo, tak tohle jsme zvládli, krásně. No jasně.
Dobře, máme jít za mamen. Sklepení, když díry, na to ti prdím. Mám jít sem, tak tam jdem. Tak. Dobrý, to je kamarád. Tak, jdeme ven. Ne, kde se to zavřelo? Zatáhnem. Dobrý. Aha, aha, a tam je šrajna, to bych si mohl využít. A nemohl to jenom socha. Dobrá, dobrá, dobrá. Uíííí. Tak, kde seš ty? Čardošípková. Aha. Tady, tady, tady je. Tady je. U včely a žhadla. Tak pojďme ven, pojď. I don't have any business with you, so get out of my face. I don't have any business with you, so get out of my face. Máš problém, ha, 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 ha. I don't have any business with you, so get out of my face. Dobrý, má problém, ale nechce se mnou řešit. Tak, tady máme ještě, a tady je. So you're the one. You don't look so impressive. Tyjo, přesně tak, vynikám ve všem. Is that confidence I hear? Or is it arrogance? Strange how often they're confused. Ale ty potvora. You have to understand. It's been a long time since Brynjolf sent me anyone I can rely on. Jsem já, ne? Faith. I don't have faith in anyone. All I care about is cause and effect. Did the job get done and was it done correctly? There's no gray area. Hm, vlastně no. Tak, kde mám začít? Head to the Bannered Mare in Whiterun and look for Malus Machius. He'll fill you in on all the details. Mhm. Och si. No, of course. Tam se na rift, no. Nothing gets done without my approval in this city. I have the Jarl's ear and the guards in my pocket. Anyone makes trouble for me and I pay a visit to the Thieves Guild. Make me angry and I contact the Dark Brotherhood. Tam nebude trest. You do well to remember that the next time you make such a stupid observation. Ale klídek, holka, klídek. The Blackbriar family has always been allied with the Guild. Our connections with the Empire and within Skyrim. Jo, jasně, to jsou jenom keci. Dobrý. Dneska, no. Tak, mám jít do průsmyku, tam mám kontaktovat nějakého bláznivého šmejda. V hospodě u kobily a proporce? Aha, počkej, ale tenhle ten se měl něco bude chtít. Ty tam čumíš, jo, mě se mi překvapil trošičku. Zkusím jít tady ven. Ain't no doubt about it. The Thieves Guild is back and they've got lifting in there. Já vím, ne. Tak, jdeme do Skyrimu, podíváme se, jestli není tady drak, kterýho bychom mohli vykylit, protože to by bylo super. Riften si opět hrozivou pověst, zejména kvůli cochu zlodějů, který se nachází ve stokách pod ulicemi města. Tam jsem, ne? Můžeš spolit až dvojnásobné zároveň se, ale nemůžeš nějak krýknout, tak to je jasný. Tak si budeme hrát se štítem. Jo, hele, má držátku. Ují, nemá. Má, nemá, má. Taková poklička. Tak co, drak? Nic. Škoda. Ahoj. No, chci se najmout tvůj po vás. A chci to do bílýho průsmyku. Nechce se mi to tam klikat. No. Loading trvá stejně dlouho jako předtím, určitě. To mi moc nepomohl ten povozník. Nebo tam přepravce. Já se vlídná matko, něco zajímavého nám tam napiš. Mělej, no, žal z černé. Kroniky bratrstva, dobrý den.
Jo, mě dnes jenom sám, jo. No tak, to je úplně vrchol. A mu zaplatí nějaký prachy a... Takhle běhám taky. Furt. Akorát on nikdy přestane. Třeba teď. Co blbne? Normálně běží furt, ne? Běž a neblikej na mě zeleně. Ne, on bude blikat na mě zeleně. Nechci magický dovednosti rychleji. Co bych byl pa. Pa mimo, to nechci. I když ono potom ty kouzla jsou občas docela slušný, ale... Tak poslední byl lepší, no jasně. Tady nikdo není, bezva. Takže mám jí do kobily. Což je tady, pokud se nemýlím. No jo, je to tam. Kámen, já myslím, že to je to s nějakým tělem, myslím, že tam je nějaká mrtvola. Ach jo. No, tak, tady musíme najít nějakého panduláka, nějakého Malamacia, nebo jak nějak se jmenoval. Uvidíme, co nám bude chtít. Čau, boje milé. Hulda, to je jaký pěkný jméno. Kde jsi? Já tady. Díky. Malus, Macius. Ne, nemůže, protože... Přesně tak. Haunting Brew's owner, Sabjorn, is about to hold a tasting for Whiterun's Captain of the Guard. And we're going to poison the mead. Oh. No, that's the beauty of the whole plan. We're going to get Sabjorn to give it to us. The mead has quite a pest problem and the whole city knows about it. Pest poison and mead don't mix well. You know what I mean? Yeah, that. You're going to happen by and lend poor old Sabjorn a helping hand. I'm going to give you the poison to use on the pest, but you're also going to dump it into the brewing vat. Oh, shoot. They've been nice about weeks planning this. Týdny. All we need is someone like you to get in there and get it done. Jasně. Tak blbej. Now get going before Sabjorn grows a brain and hires someone else to do the dirty work. Dobře. Pokud se občas otrata hnízda, ne, nezajímá mě to, jdeme dál. Tak. Dobrý, máme si pokecat se Sabjornem, máme nový questík. A vzhledem k tomu, že už nějakou dobu natáčím, tak já to tady utěvníknu, protože už hrajem nějakou dobu. Není to teda asi hodina, nebo je, nevím, netuším, jsem s tím úplně jistý. Ale každopádně vám moc krát děkuju, že jste zhlídli tuto epizodu, doufám, že se vám líbila. Lajky, odběry, komenty a tak podobně, řešte si to, jak chcete, pokud se vám video líbilo, like a tak podobně. Pokud se vám nelíbilo, dislike a pokud možná mi napište propoč. Jo, budu radši. Tak jo, takže se mějte hezky, zdraví vás Vimlar a čau.